krásně to vymyslel Michal Strachota. Svátek ještě nachází s číslem 55 Karlovarského. Kladno rozehrává, může do protiútoku. Pozor, tohle je Novák. Jeho pokus a Vojta Novák včas. Krásný pokus a je to neuvěřitelný gól od Veselý. A tohle to je gól. Rychlá přihrávka. Daniel Fischer volí přihrávku po levé straně. A tohle to je gól. Trek, Burián. Hosté se okamžitě zabydleli v útočném pásmu a je z toho gól po florbalce. Který se nakonec nedostal k nějakému vážnějšímu zakončení, ale to nemůžeme říct o této střele Michalanků. A protiútok domácího týmu a krásný gól pod výkon. Chroust může do protiútoku Fischer. Fischer trošičku zaspal, nicméně kde je balónek a končí v brance. Tady číhá Nussehart. Vary hrají krásně a je z toho gól. Po Tomáše Chrousta. Pokus a je to gól. Je to gól a na listech karlovarského týmu. Co teď? Michal Klápa, Strachota, je to gól a Hurik. Chroust mohl do protiútoku. Nussehart, Strachota, ještě Klápa, Michal Klápa. Dál šanci kladenských kanonýrů, posledních pár vteřin do konce. Kde je míček a je to gól. Neuvěřitelný gól. Miloš Štyl. Jo, Zemíček, Bekede to zkusil, nachází Michala Klápu, který ve třetí minutě prodloužení rozhodl o vítězství.